Vážení a milí posluchači, pěkný a příjemný čtvrteční podvečer vám přeji ze studia Berlín Svobodného rádia. Dnes máme změněný termín místo pátku, protože zítra má studio Kladno, tuším, jiného vzácného hosta, který jindy nemůže, takže vysílání jsme přesunuli na dnešek. Já ve vysílání opět vítám i Jirku Froňka. Jirko, ahoj, slyšíme se? Ahoj, slyšíme. Tak, já ti trošku tady zesílím a samozřejmě pro vás, pro naše posluchače, je připravený i studiový telefon na čísle 608 065 958. Já ho zopakuju, 608 065 958. No a dnešní téma je takové, řekněme trošičku netradiční, protože dnešní téma nese název, jestli Německo rozpoutá opět válku v Evropě. Proč zrovna Německo? Protože je to Německo, které odebírá plyn z Ruska a například ho přeprodává za pěkně zvýšenou marži do České republiky. Je to Německo, které je naprosto politicky ovlivněné Spojenými státy americkými, kdy nyní, nebo nejenom nyní, ale poslední můžeme říct týdny, jsou obrovské tlaky na německou vládu, na představitele politické Německa, aby posílali ty velké tvrdé zbraně na Ukrajinu. Německý kancléř Olaf Scholz ze sociálních demokratů se tomu samozřejmě brání, ale tomu tlaku, který jde z USA, prostě čím dál tím více podléhá. My všichni víme, že Německo v závislosti na ukončení druhé světové války a následných dohod nesmí, řekněme, má různá určitá vojenská omezení a nesmí se určitými kroky, právě dodávkami takovýchto těžkých zbraní a nebo zapojování se do nějakých určitých válečných konfliktů a podobně zapojovat. Nicméně ten americký tlak je samozřejmě enormní a my tady dneska máme připravené ohledně toho vysílání. Protože abych nemluvil já, tak já dám na začátek slovo Jirkovi a potom samozřejmě ho doplním. Tak Jirko, jestli tě můžu poprosit, ty jsi to pěkně připravil, tak můžeš našim posluchačům říct, o co jde. Dobře, děkuju. Tak já jsem si připravil dneska vojenské rozpočty a kapsovačka v Německu, abych navázal teda na to téma, které si rozhovořil. Vojenské rozpočty po celém světě se začaly nafukovat, to všichni víme. A nejvíce se nafukují právě v Evropě. Německo, Itálie a Norsko, mimo jiné, se již rozhodli vynaložit více prostředků na obranu. Amerika a Čína, dva největší zbrojíři, také zvyšují své množství na skladech. Tlak na další menší země, jako jsme i my, je tak nevyhnutelný. Jaké jsou ekonomické důsledky tohoto tlaku mimo možnosti vehnat národy do války? Když vlády utrácejí více za vojáky a zbraně, logicky mají méně prostředků k dispozici pro jiné věci. Existuje kompromis mezi výdaji na armádu a například silnicemi nebo nemocnicemi. Klasickým modelem pro ilustraci konceptu nákladů jsou zbraně versus máslo. Čím více vyrobíte z jednoho, tím méně
můžete druhého. Platí tedy předpoklad, že dodatečné výdaje na armádu jsou škodlivé pro růst a rozvoj. V některých případech však mohou vyšší rozpočty na obranu ve skutečnosti přinést značné ekonomické výhody. Pojďme se podívat do Německa, která se dá přiživit na výrobě smrtící technologie a ještě si nechat zatleskat ideálně ve stoje. 27. února, 4 dny po ruské invazi na Ukrajinu, německý kancléř Olaf Scholz oznámil, že obranný rozpočet země bude navýšen na více než 2% HDP a 100 miliard eur bude investováno do jednorázového zvláštního fondu pro ozbrojené síly. Ačkoliv to bylo koncipováno jako reakce na válku na Ukrajině, ve skutečnosti se to připravovalo měsíce, přičemž německé ministerstvo obrany tlačilo na onen zvláštní fond pro ozbrojené síly ve výši 102 miliard eur již v říjnu roku 2021. V té době ta nová vládní koalice to odmítla. V únoru však byla žádost ministerstva o financování přebalena a prezentována jako nezbytná ve světě proti invazi Vladimíra Putina. V den oznámení jí přivítala drtivá podpora napříč všemi stranami a potlesk ve stoje v parlamentu, zatímco ceny akcí zbrojních společností začaly prudce vzrůstat. Zbrojní firmy v zákulisí již dlouho naléhaly na Německo, aby zvýšilo své vojenské výdaje. Podle rejstříku lobbystů německého parlamentu mnoho společností, které se nyní chystají i přímo profitovat ze zvýšeného rozpočtu na obranu země, včetně Airbusu, Hensoldtu, Krauss Maffei, Beckman, omlouvám se, Leonardo, Lockheed, Martin, Rheinmetall a ThyssenKrupp. Od roku 2020 dohromady utratilo více než 6,4 milionu eur za lobování poslanců. Mluvčí vlády, který byl požádán o komentář, prohlásil, že vláda jedná nezávisle a samozřejmě podle své vlastní vůle. Částka 6,4 milionu eur je pravděpodobně jen špičkou ledovce, protože zbrojní průmysl používá nepřeberné množství lobbystických strategií, které známe i z jiných průmyslových odvětví, například z farmacie. Patří mezi ně sdružování vlivných politiků a zástupců průmyslu na vysoké úrovni ve strukturách známých společností, které v podstatě fungují jako lobbystická sdružení. Tři nejvlivnější společnosti v obranném sektoru jsou von der Kreis Deutsches Heer, FKH, Deutsche Gesellschaft für Werktechnik, DWT, a Gesellschaft für Sicherheitspolitik, GSP. Z 38 lidí ve výboru pro obranu německého parlamentu je nejméně 7 členů, včetně současného předsedy a místopředsedy a bývalého předsedy, také členy jedné nebo více z těchto společností, ve kterých se sdružují tito, řekněme, zlobovaní politici. Tímto způsobem má zbrojní průmysl privilegovaný přístup do všech státních sfér a institucí. Předsedkyně výboru pro obranu Marie Agnes Strack-Zimmermannová, která je také místopředsedkyní Německé svobodné demokratické strany, sedí například v představenstvu DWT. V představenstvu je také viceprezident společnosti Lockheed Martin, pro střední a východní Evropu Denis Gege, který pracoval i jako poradce ministerstva obrany. Takže tohle byla drobná
ukázka toho, která i Německo dokáže nějakým způsobem těžit ze zbrojního průmyslu, a nejenom Německo, ale především část jejího parlamentu, která je v lobbystických skupinách a pobírá různé prebendy mimo teda oficiálních legálních úplatků, nebo jo, jak se to dá nazvat, nebo dividend, řekněme, jo, z těchto společností, tak samozřejmě mají i z toho značný finanční prospěch takový. Tak samozřejmě netýká se to jenom Německa. Oni Němci prodávají svoje zbraně i přes české firmy. Psal o tom, není tomu tak dlouho, já myslím před 3 týdny, německý deník Bild, tam se strašně Němci rozčilovali, že to Olaf Scholz právě zdržuje. Já ho nechci nějak jako přechvalovat nebo něco takového, ale opravdu jsem rád a shoduju se na to i s jinými dalšími, řekněme, lidmi, Němci, že chvála Bohu za to, že právě Scholz se stal kancléřem, protože kdyby tam byl, kdyby ty volby vyhrál, ty kancléřský například Merz nebo někdo podobný, tak už jsme tady dávno zřejmě s největší pravděpodobností ve válce. Ale Scholz také platí, že je právě velice, řekněme, slabým politikem, takže je jenom otázkou času, nebo je vůbec otázkou, jak dlouho vydrží nebo nevydrží. Tak a samozřejmě ty dodávky zbraní a vydělávání na tom zbrojním průmyslu, tak vlastně koresponduje s dnešním stavem ekonomickým, globálním, zejména s inflací, protože, a je to taková jenom moje jako domněnka, ale připadá mi to jako stejný postup, co Němci vlastně udělali, řekněme, před druhou, tuším, světovou válkou, kdy se spoléhali na právě zbrojní průmysl, že tím nastartují ekonomiku a pak to celou Evropu, je ne, protože oni po válce dostali vůbec nejvíc peněz ze všech, ale celou Evropu to stálo obrovský peníze a obrovskou krizi. Takže mně to přijde, že se to takovýmhle způsobem prostě opakuje. Nicméně, tady je důležité dění i ze Spojených států amerických, protože už je snad více než jasné, že Američané mají na válečném konfliktu obrovský zájem. A to z toho důvodu, že jsou tam velmi silné hlasy pro to, aby se americké vojenské jednotky dále přemisťovaly a hlavně pravidelně přemisťovaly na Ukrajinu. Jedním z takových, řekněme, nejvýznamnějších politických představitelů je Chris Coons, což je člověk, který je Bidenovým nejbližším spojencem v americkém senátu. Tento americký senátor chce poslat na Ukrajinu právě další americké vojáky, a to chce je tam posílat pravidelně. Chris Coons je tedy senátorem z amerického státu Delaware a je považován za nejbližšího spojence Joea Bidena v senátu. Podle rozhovoru z minulé neděle pro CBC chce právě vyslat, nebo požaduje vyslání na Ukrajinu další americké pozemní jednotky. Znamená to samozřejmě i to, že ty pozemní americké jednotky na té Ukrajině již jsou a jsou tam dlouho. Pokud jde o domácí a hospodářskou politiku, tak Bidenova administrativa, ať dělá, co dělá, tak jim to tam funguje všelijak možně, jenom ne tedy hladce. Samozřejmě vysoká inflace a nezaměstnanost,
která roste, stejně jako obrovský riziko recese, kdy preference spícího Joea, jak je tady v Německu nazýván, a jeho politiky samozřejmě prudce klesají. V takovýchto situacích, my už to známe z minulosti, se vlády USA uchylovaly k tomu, co v minulosti považovali vlastně za všelék, a samozřejmě to s nepěknou pravidelností, a to válkou. Nejinak tomu je i u Bidena a jeho samozřejmě stranických kolegů, protože ty už týdny zapalují takový ten pomyslný oheň na Ukrajině a svými slovními výstřelky ještě více na místě vyhrocují situaci. První takzvaní vojenští poradci z USA jsou již na Ukrajině na místě. Jo, takhle to například začínalo ve Vietnamu. A nyní chce americký senátor Chris Coons, tedy jak jsem říkal, ten nejbližší spojenec Joea Bidena v senátu, podle rozhovoru pro CBC právě z minulé neděle, pravidelně vysílat další pozemní jednotky ozbrojených sil USA na Ukrajinu. Přitom ještě na začátku vypuknutí toho konfliktu Američané netvrdili a dušovali se, že se vojensky nebudou do tohoto konfliktu plést. Kunz právě v tom CBC třeba prohlásil, že americký lid se nemůže odvrátit od této tragédie na Ukrajině. Pokud ho zastavíme, Kunz si je jistý, že akce ruských jednotek na Ukrajině vyžadují přímou vojenskou intervenci USA. No a samozřejmě není žádným tajemstvím, že USA je v NATO a my jsme součástí NATO. Proti němu ale hovoří 60% Američanů. Ty totiž odmítají Bidenovu politiku válečnou, tedy vůči Ukrajině, a 75% si dokonce nepřeje, aby kvůli Ukrajině byl vyprovokován konflikt s Ruskem. Ani jeden ze 4 občanů USA není pro vyslání amerických vojáků na Ukrajinu. Takže ta válečná nebo válečně štvavá rétorika ve Spojených státech amerických je ze strany Bidenovy administrativy samozřejmě velice hlasitá. No a když se tady bavíme o výdělcích a prodělcích, tak se budeme bavit trošičku i o tom, kdo vůbec na tom konfliktu vydělává. Protože samozřejmě my všichni pociťujeme inflaci, která se nejenom že nezastaví, ale bude poletí ještě dále nahoru. A mezi tím, co tito nebo někteří hráči političtí jsou si mnou ruce, ono to tak vždycky bývá v takovýchto krizích, a vydělávají neuvěřitelné peníze. A je zajímavé, že neuvěřitelné peníze na tomto konfliktu vydělává právě Ukrajina. Ukrajina totiž sice vyzývá k bojkotu Ruska, ale zároveň vydělává miliardy na ruském plynu. Než o tom začnu mluvit, nebo nežli to připomenu, protože já jsem ten příspěvek měl včera ve zprávách, tak mě někdo poslal přes sociální sítě fotografii, na které byl takový graf z ukrajinské televize 1+1. A já jsem byl přímo zděšen tím grafem, protože my jsme jako Česká republika na 3. místě, co se týče finanční pomoci Ukrajině. A to
106, a teď nevím, jestli miliony, jo, 106 miliony dolarů. To je prostě neuvěřitelné číslo. Když si člověk vezme, že my zde stále, nebo lidé v České republice neustále poslouchají, že nejsou peníze na školství, zdravotnictví, infrastrukturu a já nevím na co, na všechno, na důchody, na sociální politiku a podobně. A na druhou stranu zjistíme, že Fialova vláda takovýmhle způsobem prostě vyvádí obrovský sumy peněz ven, tak je to minimálně diskutabilní. Každopádně každá velká americká a evropská korporace samozřejmě uvalila na Rusko vlastní formu sankcí, i když teda některý z nich se skutečně rovnali nesmyslným takzvaně ctnostným heslům sociální spravedlnosti. Jo. Samotná Ukrajina přitom na obchodu s Ruskem vydělává miliardy. Podle ostrého komentáře a analýzy Daniela Greenfielda na svém bloku Volodymyr Zelenský cestoval po světových vládách, no a vyzýval k přísným sankcím vůči Rusku. My to v českých i zde v německých médiích sledujeme vlastně každodenně. Tady člověk v Německu, když zapne televizi, tak tam slyší a vidí Zelenského každý den, jak žebrá o pomoc, jak žebrá o zbraně, jak žebrá o peníze a já nevím o co všechno. Takže tato retorika je každodenní. Nicméně Zelenský vyzval americký senát, aby zakázal tedy dovoz ruské ropy a odebral Rusku takzvaný status doložky nejvyšších výhod. Podle aljašského senátora Dana Sullivana Zelenský tvrdil, že jednou z nejúčinnějších sankcí by bylo zastavení nákupu ruské ropy a plynu kdekoliv na světě. Zelenský na svém virtuální zasedání zase s japonským parlamentem zákonodárcům řekl, že je nutné odstranit společnosti z ruského trhu, aby peníze nešly ruské armádě. No, vůdce země, která zůstává samozřejmě klíčovým obchodním partnerem Iránu, ve svém agresivním projevu k izraelskému knesetu prohlásil, proč se Izrael zdržel sankcí proti Rusku. Odhaduje se, že Rusko vydělá na vývozu plynu do Evropy 400 milionů dolarů denně. Ruská státní energetická společnost, mezitím pozor, platí ukrajinské státní energetické společnosti v tvrdé měně. Bez exportu energie by Rusko nebylo schopno tedy prý financovat současnou válku, platit platy svým vojákům a všem lidem, kteří v současnosti podporují Putina. Okamžitě to ovlivnilo podporu režimu a proto nechtějí tento tok přímo odříznout. To uvedl výkonný ředitel Naftogazu. Samozřejmě Greenfield se ptal, jestli by nebyla toto rozumnější forma sankcí než bojkot například Dostojevského. Jo? To jsou ty zákazy těch ruských kulturních nebo těch akcí kulturních s ruskými postavami a podobně. Ukrajina má schopnost kdykoliv zastavit tok ruského plynu. Naftogaz tvrdí, že Rusové by prostě použili jiné ropovody. No jo, ale proč to teda Ukrajinci nezastaví, když jsou tak za ty bojkoty? Proč Rusko platí miliardy, tedy podle nich invazivní zemi, které lze použít k financování její obrany? Takže mezitím ukrajinští energetici sice nabádají všechny ostatní, aby ruskou energetiku bojkotovali, ale sami na ní vydělávají obrovský peníze. No a Evropa a Ukrajina požadují od Američanů oběti, protože nadále obchodují s Putinem. Samozřejmě Evropa s Putinem neobchoduje, s Putinem tady v Evropě obchoduje zejména tedy ještě stále Německo. Jo, já nevím, že by probíhaly nějaký obchody s Putinem v rámci České republiky, protože
za Fialovo vládnutí, to není zcela možné. Jirko? No to teď to momentálně určitě možný není, že jo? Když jsme si vysoutěžili druhý místo na žebříčku jako nepřátel Ruska, řekněme, nebo jak se jmenuje ten seznam, takže to vůbec jako neudivuje. Myslím si, že my už s Ruskem dveře máme uzavřený, i kdyby Fiala se tam připlazil na kolenou. Myslím si, že to bude jako velice těžký. A co to pro nás znamená? Že jo? Pro nás jako pro národ to znamená hlavně to, že budeme vždycky už, nevím teda na jak dlouho, jestli na věky, možná jo, tak budeme fixovaný na okolní země. Že jo, ať to bude třeba Maďarsko, který je v těch svých postojích trošku rozumnější, jo, nebrání se nějaký diskuzi nebo obchodu, jo, pak, že jo, třeba Německo, který taky se snaží být tak nějak trošku vyvážený, jo, vesele obchoduje dál, jo, a je to úplně stejný příklad toho, když se řešil Krym tehdy a v podstatě české společnosti ohlásili odchod z Ruska a německý v podstatě vyplnili ten prázdný prostor, který tam vlastně ty české firmy zanechaly, což jako v důsledku poškodilo maximálně tak českou ekonomiku, že jo, a pomohlo to tý německý. Takže teď se zdá, že vlastně všechno tohleto se opakuje v nějakých cyklech. Jo, akorát trošku v jiných souvislostech, trošku to vypadá jinak, ale výsledek je v podstatě úplně ten samej. Jo? Uvolnili jsme zase pole a uvolnili jsme dokonce i řetěz jako pro ty, který nás pak budou kasírovat v důsledku za všechny ty energie. Já jsem zrovna dneska čirou náhodou natrefil na jeden článek, který vyšel na Parlamentních listech, mluvil tam tuším ředitel Madety, a ten tam jasně řekl, že nebudeme mít a nemáme už vlastní obilí. Přitom on nám to poslucháč jeden právě v jednom z předchozích pátečních vysílání volal do studia, nebo psal tuším, a jasně tam uvedl, že Česká republika je, co se obilovin týče, stále soběstačná. Takže tady je vidět, jak to porcování a jak to brakování té země jede ve velkém. A samozřejmě, čím větší ta krize bude, tak tím víc se tady bude brakovat, až nám nezůstane už ale vůbec nic. Jo, já se toho nejenom, že jako, že obávám, ale prostě pro mě je to už bohužel naprostá jistota. A znovu říkám, jenom díky tomu, že máme ve vládě to, co tam máme. Samozřejmě všichni máme, že jo, rodiny, děti, známé, jo, prostě lidi, který máme rádi a nechceme, aby se jim děli hrozný věci. A tohle je právě jakoby třeba s tím obilím, tak je otázka úhlu pohledu, jo. Ono, my soběstační, řekněme, bejt můžeme, ale budeme soběstační jenom v tom, že si vyrobíme mouku. Ale už nebudeme soběstační v tom, aby jsme nakrmili zvěř, jo, nebo zvířata, nebo prostě dobytek, který tím krmíme, jo, nebudeme schopný, já nevím, vyrábět zase jiný produkty, ale bude nám to stačit jenom na mouku, jo, tak pak je otázka soběstačnosti, jestli je to takhle jako v pořádku, jo, asi ne, samozřejmě, že ne, jo, protože je potřeba pokrýt vlastně celý průmysl tou pšenicí, jo, ne si jenom říct, jo, pokryjeme tady, já nevím, zvířata, ale už nebudeme mít na chleba, ale to nevadí. Jsme soběstační, protože uživíme zvířata. Jo, že ono se to jako různě dá taky vykládat a ohýbat. Já si myslím, že bez východoevropský prostě pšenice, tak soběstační rozhodně nebudeme a určitě ne ve všech aspektech, jo, o kterých jsem teď právě hovořil. Tak já tady samozřejmě mám ještě jednu zprávu, protože ta se týká sice Německa, ale ona se týká
nás všech, a to hlavně z toho důvodu, že my jsme na německém průmyslu a na německé ekonomice naprosto, naprosto, ale naprosto závislí. Minimálně z 80, něco přes 80% vývozu tam jde do Německa samozřejmě a tak dále. Takže tady není o čem jako dvakrát přemýšlet nebo diskutovat. A zajímavý článek přinesl Die Welt, který samozřejmě ho ideologicko-politicky napasoval na tu politickou situaci v Německu, ale v jádru tam hovoří o tom, co nám v podstatě ten válečný konflikt způsobí. A jasně tam uvedl, že Německo se propadne do obrovského mínusu. No a když se do něj propadne Německo, tak se do něj propadne i Česká republika. Mezinárodní měnový fond představil tedy svůj ekonomický výhled, no a ukazuje globální rozsah důsledků tedy války. Německo je jednou z nejvíce zasažených zemí. Ve stejnou dobu se scházejí, nebo oni se sešli včera, ministři financí G20, a Rusko bylo samozřejmě u toho. Já to tady trošičku popřeskáču, protože to, co jsem říkal včera, tak nemusím opakovat, ale mezi hlavními průmyslovými zeměmi je nejvíc zasažen exportní národ Německo. I Německo jsou neuvěřitelně závislí na exportu. Zatímco v lednu experti Mezinárodního měnového fondu předpokládali ekonomický růst o 3,8%, tak nyní očekávají růst jen o 2,1%. Devizoví experti z Washingtonu jsou opět hluboko pod 2,7%, které nedávno zveřejnili přední německé ekonomické výzkumné ústavy ve své společné diagnoze. Jiné průmyslové země se lépe vyrovnávají s ekonomickými důsledky a problémy s dodávkami z Číny. Mezinárodní měnový fond snižuje prognózu pro rok 2022 pro Francii z 3,5% na 2,9%, pro Velkou Británii ze 4,7% na 3,7%, pro Spojené státy dokonce mírně ze 4% na 3,7%. Ostatně měnový mezinárodní fond letos stále předpokládá růst. Ekonomika se letos podle prognózy pochopitelně zmenší na Ukrajině, kde by měl být mínus 35%, ale předpokládají pokles také v Rusku mínus 8,5% a Bělorusku mínus 6,4%. Válka se přidala k mnoha zásobovacím problémům, se kterými se světová ekonomika v posledních letech potýká. Rusko jako hlavní dodavatel energie, Ukrajina jako hlavní dodavatel obilí. To se týká zejména zemí v Evropě, na Středním východě a v Africe. Ale nejen tam. Růst cen potravin a energií bude mít dopad na nízkopříjmové domácnosti po celém světě, včetně Spojených států a Asie. No a inflace, tak tady už je jasný, že ta se udrží déle. Dalším předpokladem Mezinárodního měnového fondu je, že inflace nyní zůstane vysoká mnohem déle, než se původně očekávalo. Pro průmyslově vyspělé země odborníci předpokládají letošní průměrný nárůst cen o 5,7%. V lednu byla prognoza pouze 3,9%. Procenta. Rozvíjející se země jsou zasaženy ještě tvrději. Zde Mezinárodní měnový fond zvýšil svůj odhad pro rok 2022 z 5,9% na 8,7%. No a Německo,
Aktuální prognóza měnového mezinárodního fondu je 5,5%. To je méně než společná prognóza ekonomických výzkumných ústavů, které jako reálné číslo uváděly 6,1%. Tak a samozřejmě, že já ještě neznám ty závěry toho včerejšího jednání G20. Nicméně se tam probíral rozvoj globální ekonomiky, boj s inflací, potlačení hladomoru v chudších zemích a pozor, taktéž opět pandémie koronaviru. No a to vše je tedy podle Weltu zastíněno ruskou válkou na Ukrajině. A německý minister financí Lindner odvozuje ze snížení prognóz růstu řadu úkolů, a to nejen na úrovni G20 a měnového mezinárodního fondu. Snížená prognóza růstu měnového mezinárodního fondu je dalším varovným signálem, že takto ekonomicky není snadné pokračovat, což samozřejmě řekl krátce před odletem do Washingtonu. Pomalejší růst v kombinaci s rostoucí inflací je nebezpečná kombinace. Oni Němci se v tom totiž to začínají tak říkajíc pěkně plácat. A mezinárodně bude postup na jarním zasedání měnového mezinárodního fondu dohodnut a koordinován s cílem zabránit hrozící stagflaci. Vystřízlivění by ale měla mít dopad i na politiku v Německu. Cokoliv snižuje tlak na cenu a zvyšuje produktivitu, musí mít prioritu. Na druhou stranu musíme prověřit dotace, které s ohledem na stávající nedostatky například ve stavebnictví vytvářejí další tlak. To řekl německý ministr Lindner. Právě proto, že ekonomická situace je křehká, musí se rozpočtová politika zaměřit na konsolidaci a omezit výdaje. Stát může současné otřesy pouze absorbovat ve smyslu tlumiče, ale nemůže je dlouhodobě kompenzovat, upřesnil dál situaci ministr. Co to přesně znamená, tak to bude muset po návratu projednat s koaličními partnery. Takže taková je momentální situace tedy v Německu, samozřejmě, která se nás naprosto týká a dotýká. Mně z toho vyplývá to, jak jsem říkal, že se Němci v tom pěkně koupou. A v podstatě nějaký smysluplný plán v podstatě nemají. Pokud tady ministr Lindner hovoří o škrtech ve výdajích, tak jenom připomenu, že je to tak měsíc dozadu, si odsouhlasili 200 miliard euro. 200 miliard euro na 4 roky do Green Dealu. A tohoto plánu se samozřejmě oni nevzdají. Takže ještě nás čeká opravdu zajímavá, nebo nás čeká zajímavý vývoj ekonomický. A dneska ráno jsem sledoval zprávy a tak, jak jsme se o tom už tady několikrát bavili, tak opět tam ukazovali nějakou ženskou, která stojí u topení a říkali, když teda snížíme to topení ze 4 na 2, takže to hrozně ekonomice pomůže a že tak ušetříme a nebude se tedy tímto způsobem podporovat Putin a podobný nesmysly. Čemu jsem se musel skutečně smát, tak byla včerejší reportáž, ta se týkala, protože bude, nebo přichází teďkon už teplejší počasí snad, takže se otvírají veřejná koupaliště a samozřejmě ty bazény, ale jsou taktéž vyhřívané. No tak teď se rozhodli, že se prostě vyhřívat ty bazény nebudou. A ten reportér nebo redaktor
Oni si tam vzali nějaký komparz asi 6 lidí, který tam v té ledové vodě teda jako plavali, byl to venkovní bazén a ten redaktor si tam teda sundal fusekli, jako strčil tu nohu do té vody a strašně teda skřivila se mu pusa, protože to bylo samozřejmě ledový, ale strašně se tam rozplýval nad tím, jak je to fajn a prýma. Takže samozřejmě i takovýhle zprávy tady neustále ukazují. Tak Jirko, ty tam máš určitě ale k tomu další nějaký povídání. No, co spíš povídání. Já bych to jakoby trošku chtěl okomentovat to, co jsi říkal. Ono, samozřejmě, že je to nesmysl. Jo, je to hloupost, nefunguje to takhle a pokud teda někdo vymyslel, že to tak funguje, že když teda si stáhnu topení, takže připravím Putina o nějaký peníze, který může investovat do války, tak já bych chtěl vidět prostě to schéma. Jo, já bych chtěl vidět ten začátek, jako to topení, jo, a pak přes různé bublinky, jo, jak by to bylo jako provázaný, tak bych chtěl vidět, o kolik jsem ochudil Putina. Jo, takže za tisíci korunů každého gigajoulu, jo, jenom hypoteticky, tak bych řekl, že jsem Putina ochudil tak o 10 halířů na konci. Jo, tím jako říkám, že to, co my platíme jako koncovou cenu za veškerý ty energie, tak na začátku pak v podstatě nic není. Jo, my koho živíme, tak určitě ne Putina, spíš jako různý distributory, různý přeprodávače, různý burziány z Wall Streetu a Bůh ví odkaď po celém světě, že jo, jo. Naše energie tak vlastně se prodávají, že jo, v německém Lipsku anebo v Holandsku, jo, co se týká teda plynu. Tak to si myslím, že je spíš jako většina té cesty, jo, a na konci opravdu z toho ušetřených, z těch ušetřených dvou stupňů, kdy lidi sebe poškozování nebo sebe mrzkačství nebo sebeomezování, říkejme si tomu, jak chceme, jo, tak prostě chtějí přispět v uvozovkách na dobrou věc, ale nepřispějou vlastně vůbec ničemu. Jo. Ten biznis jede dál. Jo. Jestli si někdo dělá iluzi o tom, že Amerika, která je závislá na ropě a nechce být závislá jenom na středním východě, že se odřízne od Ruska, tak je blázen, protože žádná takováhle jiná varianta pro ně při jejich spotřebě energetický, kterou vlastně mají, jo, tak by byla sebevražedná. Jo, a nevěřím tomu, že Němci, nebo doufám teda, že Němci nenastoupí na tvrdý restrikce, o kterých jsi hovořil, protože co by to znamenalo? Asi úplně to samé, jako když v plné rychlosti v autě napálím do betonové zdi. Jo, tak asi takovýhle efekt by to mělo na německý průmysl i ekonomiku a zároveň vlastně i by se tohleto všechno, to, co by se dělo, tak by se přeneslo po celé Evropské unii. Protože Evropská unie funguje, nebo fungovat měla, částečně na to funguje, že jsme všechny země v rámci Evropské unie provázaný. Jo, my sice o něco míň, protože nemáme, nebo neplatíme eurem, jo, nemáme euro, tak jsme trošku soběstačnější, jo, ale efekt v podstatě bude stejný. Někdo akorát pojede v tom autě 150, někdo 180 a někdo jenom 80. Ale prostě nikdo tou zdí neprojede jen tak, jako, jo, ze srandy. Jo, tak takhle bych to chtěl jenom okomentovat. V tom příspěvku zaznělo slovo stagflace. Jestli bys to mohl ještě ty takhle, protože ty se tomu rozumíš těm ekonomickým výrazům líp než já, tak jestli bys mohl posluchačům to trošičku, protože tam jsou největší obavy právě ze stagflace. Ono se to tady používá teďkon velice často, používají to vlastně veškerá média a píše se to, nebo toto slovo se
objevuje téměř každý den. Tak ono hlavně o co jde, že jo? Tak inflace, tak je jedna věc. Hyperinflace je trošku rychlejší, řekněme, jo, a v podstatě další ty stupně se nějakým způsobem dělí, jo, a stagflace je takzvaná stagnace ekonomiky, způsobená vysokou inflací a zároveň vysokou nezaměstnaností. Takže když si někdo představí Německo 30. léta a vidí tam ty prostě ty obrázky těch zbídačených lidí, kteří nemají práci a každý den stojí prostě cokoliv jinak, tak v podstatě asi v takovémhle duchu stagflací je v podstatě i trošku jakoby snaha ke stagnaci, ale jako udržet prostě nějakou míru, hladinu té inflace, o tom jsme měli i pořád, ale v současném momentu, jo, ve kterém se nachází svět jako globálně, tak já si myslím, že k nějaký extra stagnaci prostě nedojde. Jo, že by si někdo myslel, že zastaví inflaci tím, že zvýší úrokové sazby. Asi ano, je to krátkodobý, ale přináší to strašně moc negativních vedlejších účinků, řekněme. Jo, protože pokud oni zastaví oběh peněz tím, že zvýší úrokové sazby, takže zdraží ty půjčky, lidi si začnou půjčovat míň, jo, tak zastaví v podstatě veškeré investice a rozvoj. A to nejenom u fyzických osob, jako u obyčejných smrtelníků, ale hlavně u firem a u měst a další infrastruktury, jo, což má prostě nedozírné důsledky. Já nejsem zrovna příznivce toho, že by inflace se měla nějakým způsobem zvládnout tím, že zdražím lidem půjčky. Jo, to prostě není úplně správné řešení. Myslím si, že stát by měl postupovat trošku jinak. Jo. Teď momentálně běhají teda na politické scéně různý zastropování cen a tak dále. Já si myslím, že spíš touhle cestou by měl stát přemýšlet nebo hledat určitá řešení, než v podstatě sebrat lidem možnost investice. Jo, protože každý začínající podnikatel nebo kdokoliv, kdo chce něco dělat víc a potřebuje rozjet podnikání, tak potřebuje samozřejmě i peníze na ten rozjezd. A když se je půjčí a bude draze splácet, tak se může stát, že místo podnikání, že jo, skončí bankrotem a pak bude v insolvenci. Jo? Protože nebude zvládat třeba splácet ty úroky. Jo? Vem si, že spoustě lidem taky končí fixace na všech různých hypotékách, na všech různých úvěrech a úrokový sazby se změní prostě podle toho, jak banka uzná v podstatě za vhodný. Hmm. A stát vlastně tímhletím nástrojem, nebo Česká národní banka konkrétně, tak si dělá z lidí rukojmí. Ale je to dost nebezpečná hra podle mě a nemyslím si, že stát by právě měl, jo, jít tímto směrem. Jo, to tak nějak k tomu jsem se nějak rozkecal. Ne, tak to je naprosto v pořádku. Co ještě říkáš na tu skutečnost, že v podstatě teď, tedy v době krize, v době inflace, se stále zvyšující samozřejmě, a v době nejistoty, protože nevíme, co bude zítra, jak se ta politická situace dál vyvine, ten konflikt s Ruskem, jak se dál vyvine, protože tady, jak jsem říkal, tak hlavní roli hrajou Američani a jimi ovlivnění, nebo můžu říct ovládaní Němci, tak to my samozřejmě nevíme, ale
jak je možné, že si někdo, nebo že politici, tedy zejména v Čechách, posílají tak obrovské peníze na jedné straně na Ukrajinu a na straně druhé v podstatě tvrdí, že je nutné šetřit a že kdyby tu byl Babiš, tak jsme dávno zbankrotovali a kdesi cosi. Čím si myslíš, že teda ta Fialová vláda ty peníze chce nějakým způsobem, abych to řekl srozumitelně, kompenzovat? Nebo kde vůbec přišli na to, že si to vůbec můžou dovolit finančně? No, co je k tomu vede? Já si myslím, že oni jsou si vědomi toho, že samozřejmě si to dovolit nemůžou. Jo? Teď bude otázka, jak dopadne vlastně finanční přiznání jako u lidí, jaký budou odvody a uvidí se prostě, kolik stát jako tak nějak ve skutečnosti vybere, jo, protože zatím je to jenom vaření, ale po covidu a po všech těch restrikcích a jo, protože to prostě na sebe navazuje, ono je to strašně složitý a zdlouhavý vysvětlování, nicméně pokud prostě ty příjmy nemám a mám vyšší výdaje, no tak samozřejmě jdu do mínusu, jo, asi jako každý smrtelník. Takže se to týká i státu, jo. Takže já si myslím, že Fialová vláda nemá čím překvapit, jo. A když jim poteče do bod, jakože hodně brzy bude, tak si myslím, že začnou dělat kroky, že budou zvedat daně z příjmů fyzických osob, začnou víc danit lidem platy, jo, budou dělat přesně pravý opak toho, s čím kandidovali do voleb. S čím šli do voleb, když si to najdete všichni v historii, podíváte se na ty jejich billboardy, obrátíte si to, co je na nich napsáno, tak to vás přesně všechny čeká. Jo? Včetně teda názvou, ale nemyslím si, že to budou populární kroky, ale oni řeknou, no je to v zájmu nějakého světového dobra a jo, nějak si to ospravedlní, jo, řeknou, jo, díky Babišovi, protože něco, jo, nebo je to díky předchozí vládě, nevím, vzpomenou si až klidně do 90. let, jo, řeknou, že to je kvůli tomu, jo, nebo onomu, jo, nějakým způsobem vždycky najdou nějakou, řekněme, výmluvu, jo, ale samozřejmě ve finále je to jenom jejich neschopnost. Nic víc, jo, nic víc tom není, jo, oni nemají žádný rozhled, oni vůbec nemají kolem sebe ani žádný odborníky, asi zřejmě, protože nevím, kde chodí na ty nápady, jo, absolutně nechápu, kde se inspirujou, protože takhle, když bude fungovat stát několik let, tak skončíme všichni hůř jak nějaký Bangladéži, jo. Takže já jenom, když si to srovnal s Bangladéší, tak v podstatě ono to zapadá do těch cílů toho udržitelného rozvoje, jo? Mm. Protože Sobotka nás zavázal v roce 2016 k tomu, že srovnáme úroveň s Afrikou, jo? Akorát tam není psaný, jako jestli Afrika se bude mít uvozovkách tak dobře jako my, anebo my tak špatně jako ta Afrika. No tak teď už všichni víme, že teda, když nám říkají, že nesmíme topit a nebudeme jíst maso a podobně, takže to bude, takže spíš my půjdeme na tu úroveň té Afriky. A jim se to opravdu, řekněme, daří, protože ta životní úroveň se samozřejmě snižuje. Ona se snižovat bude i nadále. Zaznělo to z úst jak českých, tak i německých politiků. Zapomeňte na to, že vaše vysoká životní úroveň bude pokračovat a zvykněte si na to, že bude klesat. Musíme být solidární, ať už je to s Ukrajinou nebo s kýmkoliv jiným. Tak do toho tady samozřejmě máme migraci, to je další krize. Do toho tady máme tu pseudokrizi klimatickou,
Na to je samozřejmě nabalený to jejich překopání vůbec všeho průmyslu a vůbec všeho. Tady to víme, že to prostě jako slunečníkama, větrníkama a podobnýma nesmyslama prostě nezachrání. Od roku 2025 je zákaz do novostaveb montovat plynový kotle. Oni tedy tvrdí, že to chtějí nahrazovat, tedy plyn, že chtějí nahradit vodíkem. To teda nevím, jak by technologicky a finančně vůbec byli schopní zvládnout. A hlavně víme, že k výrobě vodíku je potřeba neuvěřitelné množství elektrické energie, takže to je takovej kolotoč, který je pro mě a určitě i pro spoustu posluchačů velice nesrozumitelný, protože prostě nedává z logiky věci smysl. A jak říkám, uvidíme, jak to bude dál. Nicméně já samozřejmě sleduju dál tu situaci tady v Německu, protože ona je vnitropoliticky velice vyhrocená. Tady ne, že je klid, tady není klid. Možná si posluchači pamatují, Jirko, ty si to možná pamatuješ taky, že před volbami, když jsme říkali, že pokud by tedy se dostali do vlády zelení a svobodní demokraté a sociální demokraté tady v Německu, tak tady je taková jistota toho, že se budou mezi sebou přít a hádat a že se jim to rozpadne pod rukama. Ono se to zatím úplně tak nestalo, nicméně se tu stalo něco trošičku podobného a to, že v podstatě vláda jako taková si moc nerozumí s jejich představitelem a to s jejich kancléřem. Jo, a tady, jak jsem na úvodu říkal, bude otázka toho, kam až se nechá Olaf Scholz jakožto německý kancléř dotlačit a prostě k čemu nakonec svolní. Protože jenom připomenu, že zelení, tak ty by nejradši odtrhli Evropu od ruských zdrojů okamžitě a úplně, což by bylo samozřejmě naprosto katastrofální. Zase zelení, jsou to právě zelení, kteří se nejvíce zasazují o to, aby se Německo, teda aby dodávalo ty těžké zbraně na Ukrajinu. Já už jsem tady minule říkal, že ten jeden jejich poslanec zelenej, a on opravdu je zelenej, protože on má takový vybledlej, jo, hrozně tedy řekněme vizuálně ošklivý člověk, tak on sice jako na jednu stranu řekne do televize, že je velký pacifista, že je velký jako lidumil a že se solidarizuje s ublíženými skupinami lidí a vůbec, ale na druhou stranu teda, že jasně jako zastává názor toho, ten, že jako zbrojení a válčení, že je naprosto v pořádku, když je to tedy za dobrou věc, jo. Takže jako to je prostě logika zelených a oni ty zelení se v podstatě nezměnili, protože tuhle retoriku používali i když byla válka v Afghánistánu a podobně, takže tam je to u nich pořád to samý. No, ale teď sedí ve vládě a je to prostě tak, jak to je. Jirko, nám se přiblížila 20. hodina, takže my si teď dáme 15-minutovou přestávku. A vážení posluchači naši nám můžou samozřejmě posílat SMSky a volat nám od 8:15 do studia na číslo 608 065 958. Ještě jedno zopakuji, 608 065 958. Takže za 15 minut se budu, Jirko, s tebou a s našimi posluchači těšit na slyšenou. Takže vážení a milí posluchači, přestávka nám skončila a já vás opět vítám při poslechu Svobodného rádia Studia Berlín. A vítám
ve vysílání opět i Jirku Froňka. Jirko, halo, halo, slyšíme se? Ahoj, doufám, že ano. Tak, slyšíme se výborně. A máme tady, jestli teda už nemáš něco, co by si ještě doplnil nebo dodal z první části. No, dodal bych něco. Tak, povídej, že, povídej. Psal mi teda jeden známej, teda, že nevěděl, že jsem ekonom, já ekonom nejsem, jsem právník, jo, jenom tak jako na okraj, jo, to, že se tomu věnuju, tak to je věc druhá, ale jo, člověk by měl mít samozřejmě širší rozhledy. Dobře, to je to, co jsi chtěl doplnit? Jo, to, co jsem chtěl doplnit. Výborně. Takže si dotaz od posluchače, nebo dotaz od posluchače si dostal na svůj telefon, tak je to výborný, si mě předeběhl. Já jenom zopakuju telefonní číslo k nám do studia, kam nám můžou posluchači psát a od teďka i volat 608 065 958. A já tady mám taky jeden velice zajímavý a velice, řekněme, aktuální dotaz, protože na něj samozřejmě o něm si můžeme povídat nadále. Ahoj kluci, chtěl bych znát váš názor na uprchlickou krizi. Podle mě probíhá stejně jako 2015 smutný Merkel. Jenomže nemáme Syřany, ale Ukrajince. Staví jim byty, mají kompletní zdravotní péči a kasírují dávky na jeden pas klidně i dvakrát, a to v různých městech. Všichni se jim klaní, vyvěšují vlajky, je to snad ještě horší než v Německu. Zatím je plán. Chtěl bych vás požádat o váš názor a dokončení mé myšlenky. Díky, Petr z Prahy. Tak Jirko, jestli dovolíš, tak já nechám nejdřív odpovědět tebe a pak se do toho pustím já. Tak to je hezký, takhle na mě hodit kámen. Já se moc k té válce nějak nevyjadřuju, nebo snažím se, nebo jo, prostě nechci moc do toho zabřednout. Co se týká té uprchlické krize, tak je to docela problém. To o tom jako žádná, protože pokud zde bylo teda několik set tisíc Ukrajinců předtím legálně, tak teď jich tu bude jakoby přes milion v uvozovkách legálně, protože samozřejmě nikdo nekontroluje. Je problém v tom, a říkala to myslím, že i zrovna Le Pen včera při včerejší debatě, bezpečnostní riziko. Jo, když si vezmeme, že třeba i ten prezident Zelensky vypustil v podstatě ty kriminály, jo, s tím, že doufal teda, že si většina těch různých, já nevím, vrahů, podvodníků, zlodějů, já nevím, prostě všeho chuť, úchylů třeba, jo, že si vezme prostě zbraň a poběží někam střílet na Donbas, tak samozřejmě to se nestane, jo, nic takovýho, jo, jestli z nich půjde pár bojovat, tak budiš, ale myslím si, že většina první, co udělá, tak zbalí kufry a uteče, protože já teda nepotkávám jenom muže, teda jenom ženy s dětma a tak dále, jsou tady i muži, že jo, kteří už tady nějaký zázemí třeba měli vybudovaný ještě před tou válkou, takže jako z mýho úhlu pohledu nebo z nějakého osobního náhledu na to, tak je to problém a jo, bude to problém. Myslím si, že naše společnost není až tak, řekněme, nafukovací, aby prostě tohle nějak jako vyšumělo nebo vytratilo se. Jo? Samozřejmě, že Ukrajinci na rozdíl od nějakých Afričanů nebo Syřanů, Arabů, já nevím, co to všechno sem přicházelo, že jo? Tak jsou spíš evropsky kompatibilní, jo? Spíš si budeme rozumět, spíš budou chodit do práce a tak dále.
ale zase na druhou stranu jsou tady prostě překážky obrovský a to jsou třeba jazykový. Jo, já nevěřím tomu, že prostě většina těch Ukrajinců bude schopná za nějakou krátkou dobu si osvojit češtinu a vůbec tady se domluvit, jo, což je obrovský handicap třeba v práci. Jo, samozřejmě rekvalifikace a testy různý. Jo, jeho ukrajinský doktor asi, myslím si, že bez toho jazykového předpokladu prostě tak bude horko těžko vykonávat svoji praxi. Jo, a to nemyslím zlé ani dobře. Jo, prostě beru to jako regulérně to, co si myslím, že prostě je za problém. Jo, takže takhle jako to vnímám já, no. Mm-hmm. Tak já naopak do té hloubky trošičku půjdu, protože Petr z Prahy má samozřejmě, nebo to vidí úplně stejně tak, jako to vidím já. V podstatě tady se opakuje rok 2015, ale nyní ne ze strany západu, ale ze strany východu. Bavím se o Evropě. Tady došlo k naprostému porušení opět mezinárodního azylového práva, k naprostému porušení ženevských konvencí. A je to úplně ten stejný scénář. Tak, jako jsem říkal, tvrdil od roku 2015 do dneška, tak to budu tvrdit teď i o těch ukrajinských, řekněme, uprchlících a migrantech. Je úplně jedno. Je skutečně úplně jedno, kdo nese zodpovědnost nebo nenese zodpovědnost za válku nebo za ty boje lokální na Ukrajině. Je úplně jedno, jestli ti lidé tam, kteří opravdu přišli o svoje domovy nebo jsou v těch částech, které jsou nebezpečné nebo jsou nějakým způsobem ohroženi na zdraví a životě, tak je opravdu mi srdečně jedno, jestli tito lidé jsou ohrožováni ruskou armádou nebo ukrajinskou armádou nebo čímkoliv jiným. Samozřejmě já nemám vůbec nic proti tomu, aby se lidé, kteří jsou takto postižení, tak aby se jim pomáhalo a v případě těch Ukrajinců, aby jsme jim tedy poskytli nějakou ochranu. Co mi ale vadí, a vadilo mi to vždycky, a je to přirozený, že to vadí, tak je skutečnost, že tak, jako se do Evropy, do západní, valili hromady lidí, kteří nemají nárok na azyl, protože neutíkají před válečným konfliktem. Podle ženevských konvencí musí ten konflikt být celoplošný. Ta válka musí být na celém území, nikoliv jenom na části toho území. Tak samozřejmě, že mi vadí, že sem jdou i lidé a viděl jsem jich v České republice mnoho, kteří prostě sem jdou z úplně jiných důvodů, než z těch důvodů, že by jim někde někdo rozbombardoval dům nebo by o všechno přišli a podobně. Samozřejmě tam mohli bychom o tom mluvit až do konce vysílání. My víme, jak nebo spousta lidí a samozřejmě i média o tom už přinesla potom zprávy, jak je to s těmi dávkami, které oni dostávají, jak je to s tím, dokonce i tuším Česká televize, dokonce ne, tuším, ale i Česká televize dokonce přinesla reportáž, že teď se velká část Ukrajinců vrací na Ukrajinu, aby si tam vzala svůj majetek a svoje příbuzné a přivezla si je do České republiky a podobně. Jako toto už je mimo rámec jako to těch azylových zákonů.
toho mezinárodního práva. A je to úplně to samé, to, co udělala Merklová. Merklová v roce 2015 porušila a prolomila ženevské konvence a teď se to stalo v podstatě pravidlem. Takže toto mi vadí. Mně nevadí, když se sem když sem přicházejí lidé, kteří opravdu jdou, jsou postiženi válkou, jo, a i když ta válka není celoplošná, tak já bych těm lidem taky pomohl, jo. Ale to, že sem jdou lidé, kteří jsou, sem jdou například z ekonomických důvodů, nebo sem jdou za naprosto jiným účelem, tak to mi vadí. A vadilo mi to i v tom roce 2015. Máme telefon. Dobrý večer, slyšíme se? Dobrý večer. Dobrý večer, já si vás trošku dám víc na hlas. Tak, můžete mluvit? Takže, Michal, zdravím vás dva i posluchače. K tomu, o čem se teď vlastně dneska dost bavíte, tak přidám svůj názor. Mě úplně unavujou a nebaví ty sáhodlouhé rozbory a diskuze, co by se a kdo a která vláda takový. Přiznejme si konečně bez zbytečného zdržování, protože už jsme ve válce o naše životy, ve středověku se tomu říkalo o hrdla a statky. Je jedno, že se tady ještě nestřílí, válka má mnoho způsobů, ano. Ale je proti nám vedená už několik let systematicky, plánovitě a velice pečlivě a přesně. Takže přiznejme si, že všichni, naprosto všichni, kterým říkáme politici, ekonomové, odborníci a všichni tyhle, tady ten ksindl, co vystupuje v rádiích, v televizi a podobně, těch mainstreamových minimálně, tak to jsou zaplacení zrádci, jejímž jediným a hlavním úkolem je zlikvidovat své státy a národy a zavést korporátní fašismus nevratně a důkladně pro co největší kus planety. Všechny ostatní úvahy jsou zbytečné. Těmi Ukrajinci, to bude taky sranda, oni chudáci Ukrajinci neví jednu věc, že totiž z jedné předlužené fašistické louže utekli pod druhý fašistický předlužený okap. A myslím si, že jedni z těch, kteří budou hodně naštvaní na to, co se děje, jsou ti, kteří sem jezdili legálně pracovat, protože tu práci tady pravděpodobně přijdou. Protože zbankrotovali stát, jim žádnou práci ani výplaty nebude moci nabídnout, takže se budou muset po druhé zase stěhovat a hledat kam. A tentokrát už to nenajdou, protože zatím fašismus korporací vítězí a ten jim nic nenabídne. Ten má jediný úkol prostě zlikvidovat co nejvíce lidí na planetě, doslova zlikvidovat, vyčistit prostory a nechat si tady jenom prostě tu obsluhu pro své potřeby a nic víc. Jsou prostě majitelé planety, oni se tak cítí. A bohužel na rozdíl od nás jsou skutečně cílevědomí, organizovaní, takže zatím, co my tady řešíme naprosté zbytečnosti, jako který politik, když jsou podplaceni všichni. A jestli tam něco a takový a to místo, abychom se domluvili, kdy se zítra sejdeme na barikádě a riskneme to, protože už nás stejně zabijou tak jako tak. Takže není co ztratit. Jo, tak si myslím, že prostě proti tomu opravdu nemáme šanci, jako taková rozdrobená banda individuálních, frustrovaných a informacema přetížených a pomatených konzumentů, jejichž hodnotový žebříček je akorát leva v Kauflandu a plný košík nákupu. Ano. Takže asi takhle bych to viděl. Tak vidíte to vlastně jo, že úplně stejně jako my. Je to prostě zbytečné už rozebírat, a tak, protože je to naprosto jasné. Tady není vůbec už nezbývá otázka, kdo a jak a který by mohl a koho si příště zvolíme. To je jasný, tvrdý plán a všichni, které vidíme, kteří se tváří jako nějaká politika nebo nějaké ekonomové nebo něco takového, jsou zaplacený prostě přes Soroše, přes jiné kanály za to, aby zničili své státy, vyčistili v nich lidi, jo, vyčistili doslova, ať si lidi podívají, co to znamená v vojenské terminologii nebo v terminologii třetí říše vyčistit. A všechny ostatní diskuze jsou, myslím, zbytečné. Mm-hmm. Tak to prostě je. Mm-hmm. Souhlasím s váma. No, bohužel prostě. Všechno ostatní je mlácení prázdné slámy. Bohužel ano. To tak je. Je. A kdybych já věděl, co s tím, když za to přijde, tak to má na tři Nobelovky.
No, to máte pravdu, ale my nemůžeme dělat nic jiného, než jenom, víte, ono jde o to, že vy to víte, my to víme, spousta lidí to ví, ale ta většina, ta to buď to neví, anebo tomu nevěří, protože ty oportunisti, oni se prostě vezou, jo, a oni mají to nastavený tak, že oni nám to řeknou na TChat, nebo oni nám to takhle nalinkujou a tak je to správně, jo, a přesto vlak nejede. A samozřejmě tady jako já jsem to tak měl od začátku od toho roku 2015. Tady ty snahy jsou o to těm lidem trošku ukázat ten širší rozhled, protože co si budem povídat, tak tihle ty oportunisti se zajímají právě o ty plný košíky, o tom, jestli rohlík bude stát 2 koruny nebo 5 korun, ale oni se nezajímají o to, co je zvenčí. Je to nezajímá. A samozřejmě to je špatně, proto já, když mám zprávy, nebo když dělám to, co dělám, tak se orientuju hlavně na to zahraničí, který nás prostě ovlivňuje. A ovlivňuje nás zejména, vy jste to řekl správně. My jsme jenom vplivané v moři, samozřejmě, ano. 10 milionů nějakých exotů mluvících velmi exotickým jazykem nikoho nezajímají. No tak, to jsme byli si myslím, jako bohužel teda vždycky, ale víte, o co jde? Tady jde prostě o to, že vy jste to řekl správně, tady ty politici u nás, hlavně ta Fialova vláda a tyhle ty placený Sorošem a podobně, oni když vědí, že se nedostanou k té moci poctivě, volbami, tak prostě vymyslejí korupci, udělají si ten nějaký svazek, nebo jak se tomu říká, a aby se tam najust dostali. Jo, a ústavní soud jim to odklepne, že to je v pořádku. To je korupce. Zase uvažujete špatně. Oni nevymyslí nic. Se zavolají na svoji centrálu svým páničkům. Ano. A páničci rozjedou své korporátní média a zařídí, aby se stalo. Ti, co jsou tady, ten Babiš ještě, dejme tomu, něco rozhodoval, sice jakoby na bázi ekonomické, protože má prostě firmy a nějaký to peněz přes něj je. Jo, a tím ho neobhajuju, to je úplně jedno. To já s váma souhlasím. Aspoň, jo, něco mohl rozhodnout, dejme tomu. Pro nás to je jedno, protože my jsme z toho nic dobrýho neměli. Ale to, co je tam teď, ti už nerozhodujou ani kdy se budou vykadit. Jo, tam je úplně zbytečné se o nich bavit, to je prostě sebranka. Takový pekary, tak to vůbec se akorát podívat nahoru na pánička, ten ukáže takhle rukou vyskoč, ona vyskočí o 10 cm víc a dostane kokinko, to je maximum jako schopnosti, které tam můžete najít, tam není prostě. Takže, ale spíš postrádám takhle, jako ta úvaha, že někoho probudíme, to je úplně špatná. Ty lidi by se museli probudit už dávno. To jako ono to není otázka posledního měsíce, dvou nebo napadení Ukrajiny, není to otázka ani covidu, naopak. Obě tyto věci a to, co se kolem toho děje s námi, na co jsme přistoupili nebo skočili naivně, nebo jak to říct, tak tomu předcházela minimálně jednogenerační, velice cílená, pečlivě prováděná psychologická masáž. 3 generace. A vedení samozřejmě dluhovým ovládáním a finančním systémem a podobnými věcmi. No a to znamená, že lidi, kteří na to dosud nepřišli, tak nelze probudit. Oni totiž se nemají čím zamyslet už. Tam už nic není. Tam už plouchá očkování, jenom je obtelepce, tam nic není. Čili tato činnost je marná. My bychom se měli zabývat tím, co můžeme denně každý dělat a tam hledat nějaké možnosti a zase teda, když už se bavíme, takhle je zajímavá věc. Musí nám to říct zase ten, kdo nás chce zničit, nám to poradit. Roky vysvětlu lidem v okolí, že stačí tak malé, oni všichni očekávají nějaké obrovské shromáždění na náměstích, revoluce, defenestrace a podobné nesmysly. To v dějinách nikdy nefungovalo ani nemohlo, protože do čela té revoluce se hned druhý den zase postaví nějaký Sorožuběn. Oni mají vždycky plán B, C, D, E, F a tak dále.
že to je velmi naivní představa, infiltrováno je všechno. Mm-hmm. Ale z čeho mají strach? A co nám teď museli oni dokázat? Že jde, že to funguje. A to je paradox, já se na tím až směju. Tak prostě nikdy se mi nepodařilo lidem vysvětlit, nikdy neplaťte kartou, vybírejte si hotové peníze z banky hned, jak vám přijde výplata, nezadlužujte se, nekupujte nic, to je jenom blbý konzum a není to pro vás investice, nemá to žádný nějaký význam. Firmy, které podporují, co vy nechcete, tak u nich prostě neutratíte ani korunu. Já už teď, když vidím obchod s modrožlutou, tak i když jsem tam chodil, už tam nejdu, prostě mě skončili. A ti lidé si to nenechají vysvětlit, že to by přece nic neznamenalo, však to jim nemůžou, nebo co by to... A vidíte ruk ty boty, teď s Ukrajinou, nám ta silnější a tyhle vědomější protistrana to přímo ukazuje. Oni nás přímo k tomu navádějí, jak se to má dělat. Mm-hmm. A ono to i funguje, jo, a vy to lidem vysvětlujete už dávno, oni vám furt říkají, že tím by se nic nestalo, že to nefunguje, že tím, že odepřete své peníze těm, kteří vás chtějí zničit, že se nic nestane, jo. Mm-hmm. Takže ty lidi nemůžete probudit, nemůžete. Tam žádné logické myšlení není z těch jejich dutých kebulí. To jsou ovce, kteří jim řeknou, počkujte se, se naočkujou. Mm-hmm. Jo, pak strčte si do zadku špunt, strčte do zadku špunt, choďte po čtyřech. Jo, pak říkají se, zaďte se tady do fronty na Jacka, když se řadí do fronty na Jacka. Pořád. Oni nechtějí myslet, myšlení bolí, myšlení je energeticky náročný proces. Ano. Oni se raději nechají zabít, než by mysleli. Takže v podstatě to, že bude tak hrozně, že už si nekoupí ani tato blbá ovce rohlík, tak je vlastně naše poslední šance, že se něco stane. A teď je otázka, kdo se chopí toho tupého stáda, protože situace dnes je tak nechutně podobná 30. letům v Německu, kdy se ta situace chopil a toho stáda Hitler. Mm-hmm. A to taky nebyl žádný vůdce, ho někdo vyškolil, ho někdo financoval, bez peněz prostě neuděláte nic na to, že jakoukoliv revoluci, nebo to naivní domněnky. Čili za ním, jak víme, stáhli samozřejmě bankéři, angličtí, američtí, a vůbec jim nevadilo, že to byl nepřítel, že ho financoval jeho celé. A to si teď nevymýšlím, to jsou jako v archivech snadno dohledatelné věci. Jo, takže v podstatě nezbývá, než čekat, až bude tak zle, že tupé ovce se přijdou zeptat. Podívej, ty jsi to před rokem si o něčem mluvili, jak ono to bylo. Mm-hmm. My je neprobudíme. Probudí jenom hlad a zima. Ano. Takhle blbý to je. Já vám řeknu upřímně, já s tímhle s tím počítám celou dobu. Já vím, že ty lidi... tu oportunistickou většinu, že tam s nima nikdo nehne. A nehne s nima nikdo do té doby, než oni si sami nesáhnou, jak se říká, na to dno. A přesně, jak říkáte vy, potom je otázka toho, za kým oni půjdou a jaký to řešení si vyberou. Já jenom doufám, že to nebude zase nějaký právě rychlý a jednoduchý řešení v zájmu všech, tak jak jsme to zažili už několikrát. Jo, a... Na to si vstaďte přesně za tím, za touhle nabídkou budou. Když jim někdo řekne, no ne, musíte začít trochu myslet a hlavně zvednout prdele a začít se o sebe starat, tak a druhý řekne, mám řešení, může za to tamten cyklisti, můžou za to parašutisti, nebo za to můžou, já nevím, psy a kočky nebo něco, a už se dělá pogrom na psy a kočky a na cyklisty. Mm-hmm. Ano. Takhle to vždycky bylo je a bude. A to je tím, že v těch lidech není mozek, jo? Není. Mm. Je to... Samozřejmě hned druhý. To máte teď i s tím udavačským hnutím, který Fialovej hnus tady prostě rozjíždí. Mm-hmm. No, kdo si myslíte, že bude v druhé řadě se udávat? No tak ti udavači napřed udají všechny své sousedy, kteří mají tlustého králíka. Mm-hmm. Je to tak, no. Takže, tak on se mi teďkon bohužel přerušilo spojení, takže se omlouvám. Já tady zkusím to spojení obnovit. Když tak, Jirko, já tě poprosím k tomu nějaký komentář, ale v podstatě ten pan poslucháč hovořil o tom, nebo tak, jako co my vnímáme už jako několik let.
K tomu byl jako, nebo je jako těžký komentář, jo, nelze vyloučit, nebo nelze potvrdit, jo, nelze vyvrátit, jo, je to prostě tak, jak to je. Myslím si, že pán to cítí velice podobně v podstatě jako i my. A my hold se prostě snažíme ještě nějakým způsobem přinášet informace, byť už jsou předem daný. Jo, prostě jsou to prostě nějaký karty, které už jsou rozdaný a my je teďko jenom hlásíme. My je neovlivníme. Jo, my ani nečekáme, že nějakým způsobem ovlivníme běh dějin nebo vůbec prostě nějak scénář tohohle spiknutí. Ten prostě běží. Jo, a my jsme jenom ty, kteří prostě chodí kolem a ukazují prstem na to. A takový jakoby příklad vlastně byl ten, když my jsme se před lety smáli tomu, že budou existovat jakýsi elektrický autíčka přiblblí, který nikdo nebude chtít na baterky. Jo, smáli jsme se tomu, jak vymýšleli gastronomický zázraky, že budeme žrát prostě nějaký cvrčky a jiný hmyz a podobné věci. Jo. Smáli jsme se tomu, jak chtějí vybít krávy, protože moc prdí a ovlivňují globální teplo a podobné srandy. Jo. My jsme jako poukazovali na to celou dobu. Jo. To, co se v podstatě teď rozjíždí trošku rychlejším tempem, jo, že prostě jo, já nevím, jak bych to úplně taky popsal, jo, ale prostě vypadá to tak, že to všechno na sebe navazuje, jo, navazuje to samozřejmě ta agenda, Great Reset, jo, COVID, válka, jo, inflace, drahota, že jo, nějaký globální výzvy, Green Deal a tak dále. A všechny tyhle ty rádoby samostatný témata, tak vlastně při bližším pohledu, tak do sebe zapadají jak pucle a tvoří úplně jasný obraz. Jasný obraz. Pro nás, kteří o tom mluvíme, kteří o tom víme, jo, píšeme a tak dále, tak pro nás je to jasný obraz. Bohužel pro ty idioty venku, nebo nějakou část obyvatelstva, dobře, tak je to furt rozmazaný, furt je to málo, furt chtějí víc puclí, furt nemůžou odhalit prostě co v tom obrazu se skrývá. Jo? A já nevím, osobně nevím, kolik těch puclí se bude muset ještě do toho obrazu doložit, aby ty oči otevřely a zjistili, že to prostě tak je a že to není náhoda a že je to problém a že je potřeba to řešit jakýmkoliv způsobem. Tak on ten problém je krásně popsaný, nebo všechny ty předzvěsti těch problémů jsou krásně popsaný v té agendě pro udržitelný rozvoj 2030. Těch 17 bodů jasně hovoří o všem. Ty body se jeden po druhým začínají naplňovat. Ona agenda 2030 pro udržitelný rozvoj hovoří o v podstatě o potenciálních problémech, které buď to jsou, ale mohly by přijít. Jo? A od roku 2016 je tam veřejné zdraví, jo, a veřejná lékařská dostupnost a podobně. A bum, rok 2019 a máme tady pandémii a tak dále. Hovoří se tam o vodě. To nás ještě čeká, jo. Tady bude obrovská opět vyvolaná, politicky uměle vyvolaná krize a boje o vodu. To přijde. Jo, to je taky jednou z těch částí agendy udržitelného rozvoje. Migrace, to všechno tam je. A my jsme se zavázali plnit to. My jsme se zavázali. Je to povinný. Sobotka, ČSSD v roce 2016 nás k tomu zavázala. Takže
Takže samozřejmě ten, kdo si to pročte, tak si řekne, je, dík je to takový humánní a solidární a to jenom, že když si člověk uvědomí, co se děje od té doby, kdy se to přijalo a hlavně, jaký je to řešení, vlastně globální, že jsme všichni bez rozdílu a všichni musíme být na stejný úrovni a všichni musíme mít stejně a podobně, tak je z toho člověku tak trošku na zvracení. A když už se bavíme o té solidaritě, tak tu máme další dotaz. Dobrý večer oběma váženým pánům a zdravím všechny vlastence. Jenom malá poznámka k té solidaritě. Ta je z logiky věci buď dobrovolná, nebo žádná. K solidaritě mě přeci nemůže nikdo nutit. Pak už to není solidarita, ale vydírání. To by byla docela saranda podat trestní oznámení na Evropskou komisi pro zločin vydírání. Smajlík. Válku žádný normální a příčetný člověk nemůže chtít, pokud na ní nevydělává. Ale když už ta válka nastane, je důležité znát důvody, proč k ní došlo. A to nese, to naše média nedělají. Super pořad, pánové, vy byste byli na blacklistu ČT hnedka. Díky za pořad, Michal z Havlíčkova Brodu. Tak, Michale z Havlíčkova Brodu, já vás zdravím, děkuji za zprávu a můžu vám říct, že od roku 2016 jsem oficiálně na blacklistu u ČT. A to skutečně, já jsem to dostal oficiálně. Takže to je k tomu. A bavíme-li se zde o té solidaritě, tak já jsem na toto slovo naprosto alergický. A jsem na ně alergický z toho důvodu, že toto slovo je natolik zprofanovaný a natolik vlastně přetočený ten jeho význam v tom smyslu, jaký píšete, že bohužel to ve mně vyvolalo naprostý odpor. Ano, já s vámi souhlasím a také to tak vidím, že solidarita je a má zůstat dobrovolná. A pokud není dobrovolná, tak je to vydírání nebo donucení. Nicméně Němci, ti prostě si tu solidaritu vynucují a vydírají přes ní okolní státy, samozřejmě přes Brusel a podobně, a to, ať už je to otázka například právě třeba té migrace, povinných kvót a podobně. Takže ano, o solidaritě se nedá hovořit. A když se bavíme o těch pojmech jako celkově, tak takové pojmy jsou naprosto ideologicky převracovány, zneužívány a v podstatě používány, řekněme, k dosažení těch politicko-ideologických cílů, k ovlivňování lidí a podobně. Takže to jenom na tento reakce, na tento dotaz. Jirko, jestli k tomu chceš něco dodat? Jo, taky zdravím a děkuju. Já jsem si představil. Normálně tak nějak období, že jo, kolem druhé světové války, jak chodí takový lidi s červenýma dozičkama, je na tom napsáno prostě Winterhilfe, a prostě vybírají peníze, jo, a když prostě někdo vhodí, ačkoliv moc se mu jako úplně nechce, jo, tváří se, ale vhodí, tak je to OK, jo, ale nedej bože, že tam někdo nevhodí. Jo, co se stane s takovým člověkem, jo, minimálně za rohem dostane na hubu, jo, takže takhle solidarita taky může vypadat, to jako o tom já nepochybuju, ale co mě děsí ještě víc, tak za tou solidaritou tak v podstatě teď si vytváří nějaký klub práskačů, že jo? Já o tom mluvil i předchozí pán. Ano. A já jsem jako zděšený z toho, jo? Že udání už nebude udání, ale je to jenom jako rozumný nahlášení, nebo jo, nějaký takovýhle podobný nesmysl, proto jako najdou eufeministický název, že jo, jo, prostě pro každou nepravost, kterou se dá pojmenovat, protože máme samozřejmě docela dost široký jazyk, hezký, tak
nahrazují prostě hezkýma slovama, takže jako ono práskání už nebude práskání, ale takový nějaký, já nevím, třeba rozumný upozornění, jo, nebo pomoc Ukrajině, že jo, jo, se to bude jmenovat, nebo jakkoliv jinak, jo, to oni opravdu z nás dělají úplně blázny, převrací úplně všechno, i dokonce jakoby základy vůbec našeho jazyka, jo, že každý má přece tu konotaci ke slovu třeba udání, jako ošklivý, jako že to je něco špatného, že to není přece jako nic dobrýho, ale oni z toho dělají úplně, ano, to je super, to je vrchol dobra, udání je dobro, jo, a vracím se zase teď úplně zase k jiný představě, že jo, 1984, válka je mír, jo, a tak dále, jo, lež je pravda, nebo jak to bylo, jo, teď si to přesně nevybavuju, jo, ale přesně jako podle scénáře, který byl napsaný, jo, takže. Tak, máme tady další zprávu. Naprosto souhlasím s pánem, který volal před chvílí. Tato zem je vedená stylem čím hůř, tím líp. Je to řízené, dobře zaplacené a skvěle naplánované. Zdraví Pavel. Tak já také zdravím Pavla. Já se omlouvám panu posluchači, který nám volal. Mně se bohužel tady vypnul telefon v průběhu jeho hovoru. Netípnul jsem mu to nebo neukončil jsem to schválně. Ale jsme samozřejmě rádi, že nám zavolal, protože ten jeho příspěvek byl samozřejmě perfektní. A to, že tato zem je vedena stylem čím hůř, tím líp, tak to už snad musí vidět každý normální člověk. Je to řízené a dobře zaplacené a skvěle naplánované, samozřejmě. My se o tom tady bavíme každý týden. Je naprosto jasné, že, a to musím souhlasit také s tím panem posluchačem, který nám sem volal, že ten Babiš alespoň v některých otázkách, protože on není, Babiš není hlupák, on minimálně v těch ekonomických a obchodních záležitostech je velice inteligentní člověk. A takže tam samozřejmě se uměl trošičku jako stavět proti například Bruselu, stejně tak, jako co se týkalo migrace. A tam samozřejmě je ten velký rozdíl mezi tou fialovou vládou a mezi těmi starými stranami, klasickými, jako je ODS, ČSSD, lidovci a podobně, protože představitelé těchto stran jsou zvyklí dělat politiku tak, že jim ze zhora, zrovna od tam, komu oni se strčejí do zadní části těla, tak jim přijdou notičky, oni je splní, hlava bez hlava, z toho taky vyplývá jejich naprostá arogance vůči lidem a vůči občanům. Oni se s nikým nebaví a nikoho s nikým nediskutují, protože nemusí, oni to tak dostali prostě nalajnovaný a tak to bude a bylo to tak vždycky. Jo, díky tomu jsme taky byli nucený, nebo ne nucený, ale například Sobotka podepsal ty šílený mezinárodní zákony. Hlavně v roce 2015-2016 tam to jelo jak na běžícím pásu. Takže tam bylo jasný, že tito zástupci těch tradičních starých stran prostě žádnou politiku, opravdovou politiku pro zájem občanů dělat nebudou. Oni dělají politiku pouze pro zájem zahraničních struktur, nikoliv pro české občany. Jirko, dávám ti slovo. Souhlasím. Dobře. Jo, tam není o čem, já nemůžu rozporovat nic. Tak, jdeme na další zprávu. Dneska máme hodně posluchačů, celkem hodně zpráv, takže to je perfektní.
Dobrý večer, ráda bych poprosila o telefon pana probuzeného posluchače, který právě dovolal. Pokud bude souhlasit a je svobodný, smajlík s takovej ten mrkací, vaše věrná probuzená posluchačka Bára. Já nemůžu dávat bez dovolení samozřejmě žádná telefonní čísla, ale třeba se posluchač ozve a dovolí. To už nechám na právě panu posluchači, který volal. Takže děkujeme naší věrné probuzené posluchačce Váře. Tak a někdo se mě tady ptá, to je telefon Zdeňka Chytery a tři otazníky. Ne, to není telefon Zdeňka Chytry, to je telefon, studiový telefon do studia Berlín Svobodného rádia, který je vždy připraven ve vymezený čas při vysílání našich pořadů. Takže to je pro vysvětlení. Tak, máme, Jirko, 3,5 minuty do konce vysílání. Já si myslím, že to dneska bylo velice pěkný, živý a že se určitě zase spolu ve vysílání setkáme. Já budu mít opět ve středu pravidelné zprávy a příští týden v pátek bychom se mohli k tomuhle tomu tématu eventuálně vrátit nebo v nějakém dalším vysílání, protože ten vývoj v tom Německu je opravdu velice zajímavý a závisí na něm vlastně budoucnost a osud celé Evropy. Ono nejenom v Německu, že jo, ono bude dost zajímavý třeba i to volební klání ve Francii, což samozřejmě doufám, pevně věřím, že vyhraje Le Pen, nebo věřím, doufám, jo. Protože je potřeba se podívat taky na Francii, co to je za zemi, že jo? Kdo tam žije, kdo tam vystupuje, kdo má prim a kdo jak jako nejvíc křičí, že jo? Tak ten jeho kandidát samozřejmě asi vyhraje, jo? Ale je tady určitá šance. A k té věci vlastně, jak jste hovořili o Babišovi, já nebudu hovořit o Babišovi. On totiž Babiš, kdyby trošku se zachoval tak jako třeba Viktor Orbán, tak by v podstatě nemusel ani odcházet. Jo, on by ani ty volby třeba neprohrál. Jo, stačilo jenom fakt opravdu málo. Trošku víc na tu národní notu a sledovat opravdový potřeby občanů a ne potřeby uspokojení farmaceutický lobby ohledně covidu. A to tomu zlomilo vás. Dobře, tak mně nezbývá tedy nic jiného, než se s vámi rozloučit. Vážení a milí posluchači, poděkovat vám za pozornost. A Jirko, tobě teda taky děkuju, že jsi se opět do vysílání připojil. No a moc děkuju za pozvání a budu se těšit, doufám, že to zvládneme i příště nějak. Určitě to zvládneme, protože teď se dějí věci velice rychle a také držím Marine Le Pen ve Francii samozřejmě palce, protože přece jenom to by byl, kdyby vyhrála, tak by to byl velký, ale velký zásah, velká rána pro globalisty. Tak jo. Krůček pro nacionalisty a skok pro lidstvo. Přesně tak. Dobrý, tak jo, tak se mějte všichni krásně, pěkný dobrý večer, příjemný poslech dalších pořadů Svobodného rádia a ve středu se s vámi těším opět naslyšenou a Jirko, tobě taktéž přeji pěkný dobrý večer a dobrou noc. Hezký večer.